Dneska jsme tady ve Středočeském kraji u obce Vestec, kde vlastně policie Středočeského kraje si vytipovala pilotní místo pro měření bezpečných rozestupů pomocí naší technologie Flow aplikované na dronu. To, co se tady dnes děje, tak je vlastně unikátní v celosvětovém měřítku, protože žádná jiná pořádková služba toho řešení doposud nepoužívá a je to věc, která věříme, že se bude velice šířit a bude perspektivní do budoucna, protože teď jsme schopni v momentě, kdy máme řidiče, který nedodržuje třeba bezpečnou vzdálenost, tak hlídka ho zastaví o kilometr dál a přímo je s ním schopná projít protokol změření, může mu ukázat, co se stalo, že jel příliš blízko za předchozím vozidlem. A znamená to, že ten řidič je schopen si tu situaci vztáhnout na to, co dělal před chvílí a má to největší v podstatě nějaký výchovný efekt nebo působí to dobře. Ta zkušenost je poměrně velká s tím, že ve středních Čechách denně dochází ke stovce a více dopravních nehod. Bohužel ty dopravní nehody přibývají a jednou z příčin je právě rychlost a nedodržení bezpečné vzdálenosti. Takže před časem jsme se soustředili na tento problém a chtěli jsme ho nějakým způsobem vyřešit. Takže jsme zapojili do tohoto projektu drony a další techniku a postupně v jednotlivých fázích ten projekt řešíme. Zaměřujeme se na dálnice a silnice první třídy, kde je dosahováno největších rychlostí a na nebezpečné úseky. Teď jdeme do té fáze, kdy budeme přímo do kontaktu s řidiči, budeme je detekovat, jejich chování, budeme zastavovat, budeme upozorňovat a dáme jim příležitost získat výstup právě z toho našeho systému. Policisté vás zastaví, provedou u vás běžnou kontrolu a sdělí vám, že jste byl naměřen dronem a v jaké vzdálenosti jste jel za před vámi jedoucím vozidlem. Je to jenom preventivní projekt. Každý řidič bude seznámen s tím, jak jel a s tím, že máme vytvořený protokol, který mu můžeme elektronicky zaslat. Je to náročné, ale my s drony pracujeme už delší dobu. My v současné době máme více než 20 dronů. Máme vyškolených více než 100 lidí, kteří mají oprávnění pilotovat tyto prostředky. Cílem tohoto preventivního projektu je vyvolat hlavně diskuzi mezi řidiči o tom, že jak se jezdí na silnicích, protože každý si sám stěžuje na jízdu toho druhého. A myslím si, že když budou sdílet to, jak sami jezdili, tak to může přinést hodně do prevence. Ano, v těch prvních fázích, kdy jsme šli na kontakt s řidiči, tak zatím byly ty reakce pozitivní, ale myslím si, že to je pochopitelné spojeno s tím, že tam není ta sankce. No, oni si to uvědomili, až když jsme je zastavili, ale nebyl tam konfliktní způsob řešení, připustili, že asi tak často jezdí. Takže z vyhodnocení plyne, že zhruba 62% ze všech měření řidičů dodržovalo dvouvteřinový rozestup doporučený, zbytek ne, a 3% řidičů měli rozestup pod půl vteřiny, což by nestačili zareagovat vůbec na nastalou situaci krizovou.